Takže dovolte, abych vám představila klub seniorů ve Skřivanech, který pracuje už 14 let a je připařen k našemu obecnímu úřadu, který nás také dotuje a velice nám pomáhá. V klubu máme 145 členů, z nich většina z nich je odsud ze Skřivan, ale máme také možná 1/3 členů, kteří jsou z Nového Bydžova a Sokolních. Praktické, prosím, předveď manekýno.
Kuncová, protože by rozbil parkety, tak to teda nedovolíme, ale toto je cech. Jste teda viděli, že naše ženy na venkově chodily jako kytičky, byly vymydlené bělostné zástěrky, takže o svátečních dnech ve všední by samozřejmě neměli čas, ale ve sváteční dny chodili v krásných zástěrkách. Ale zase si povšimněte, jak ty zástěrky jsou vypracované. Připravujeme ty programy teda většinou sami, protože když si někoho pozveme, stojí to moc peněz a zase my sice peníze od obecního úřadu máme, šetříme a prostě různým způsobem, ale pochopitelně by nám ty peníze absolutně nestačily na programy, které bychom si třeba přáli. Teď má přijet pan Troška, já doufám, že přijede. V příštím měsíci bude velký program, takže k tomu taky něco nacvičujeme. Zali. No máme radost a my vám taky uděláme trochu té radosti a zaspíváme ty naše písničky, ty naše žižkovských pepíků, takže jeden karát. Budeme stát až ráno šest, každý hlavem drr má v těle čest. Strašně různorodé. Tady, když uvidíte tu škálu, to můžete prostě tady přejet, tak to všechno jsou naši hudební autoři, od nich jsme měli vždycky pásmo, naspívali jsme jejich písničky a to pásmo jsme uváděli. Dostavila se možná i většina, kde teda ještě byli potomci, jako pan Vlacek, pan Nejvoda, paní Malinová a tak dále. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nekřestí. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Poslední, jak dlouho budu zpívat a hrát,
kolik je na zemi cest, kterou mám dát se vést, nebo už myslet mám na návrat. Posečkej, lásko, má okamžik, vždyť svět je veliký otazník. Je tvůj dětský smích a proč je láska hřích, kolik jen váží bolest člověčí. Proč je zlato drahý kov a proč je tolik prázdných slov, proč chce každý být největší. Posečkej, lásko, má okamžik, svět je veliký otazník. Pořád se jenom ptáš a odpovědi ty se nedočkáš. Druhým rokem pořádáme krajské sportovní hry. V letošním roce se přihlásilo už 405 sportovců z celého teda Královéhradeckého kraje z 19 různých seniorských klubů. A myslím si, že některé ty disciplíny jsou docela náročné a vyžadují teda samozřejmě nácvik, ale to je smyslem toho, proč my ty krajské sportovní hry děláme. Nám nejde o to, že už je pak ten, jsou ty závody a něčím to vrcholí, ale myslím si, že je strašně fajn, že ti lidi se na to připravují, že teda musí se připravovat, musí se pohybovat, musí přemýšlet o tom, musí se naučit pravidla nová, která třeba neznají. Takže si myslím, že to všeobecně teda těm lidem pomáhá k zdravotnímu stavu i teda jejich mentálnímu životu. Nás nikdo v životě nepokoří, my jsme ti skřivančtí seniori, rádi si zpíváme, všem lidem říkáme, že se zpěvem při písnice žijeme veselé, že se zpěvem při písnice nestáneme. Jsme šťastné bábí, nás těší svět. My máme týdenní rekreace. Janské lázně. Tady jsou rzy, jo. To bylo taky pěkný. Všechno bylo pěkný. My budeme zpívat, ještě až nám bude stovka let. Yeah.